Takže ahoj, Kladička, Zlatička, já vás zdravím. Chtěla jsem vám popřát krásného Silvestra. Pořádně si ho dneska užijte, pořádně toho Silvestra oslavte. Jo, a hlavně bacha na petardy, protože je to prostě dneska nebezpečný, jo. Fakt dávejte na sebe dneska pozor a fakt šťastný Silvestr, krásný Silvestr a šťastný nový rok 2023 a vykročte tou správnou nohou. Já, co se týká Silvestra jako novýho roku, já se chci změnit prostě a být prostě lepší, abyste mě měli rádi a přestali mě jak na ulici, tak prostě na tom TikToku, na YouTube, prostě na mojí práci, na sociálních sítích prostě šikanovat, protože to už zachází do kyberšikany. A hlavně, aby si na nový rok Adela Korty, Dominik Más, starosta Deporie, Janina Prosprimy a všichni tyhle cty uvědomili, co dělají špatně skrze moji osobu a přestali dělat to, co dělají a na nový rok se změnili. Protože mě nemůžete zakazovat, kam se můžu stěhovat a kam ne. Já bych se kvůli vám pomalu nemohla stěhovat nikam v Česku, jako. Takže já doufám, že na nový rok se zpamatujete vy všichni a necháte mě konečně v klidu žít a na pokoj. Já nejsem taková, jak si všichni myslíte. Já, jak se chovám, to je ta bipolární porucha. Prosím, přečtěte si na Google něco o bipolární poruše, když o tom nic nevíte a soudíte mě, jak se chovám. Já prostě za to nemůžu, jak se chovám ohledně té bipolární poruchy. Já za to prostě nemůžu. A jinak jsem tady chtěla poděkovat jednomu skvělému TikTokerovi, který je moderátor a podporuje tu holčinu na vozíku, která si to fakt jakože zaslouží a má skvělýho moderátora, protože její moderátor mi poslal rok 2023 dva vláčky a třikrát zlatý důl. Já jsem to zrovna neviděla, protože řeším tu bedničku, jak mi nefunguje ten mikrofon v ní. Jo, asi to bude kabelem od toho mikrofonu, musím koupit nový kabel k tomu mikrofonu, ale omlouvám se, Davy, že jsem neviděla tři zlatý důly a dva vláčky 2023, omlouvám se, ale viděla jsem tvoje video a já jsem se chtěla jít malovat, ale já se nenamaluju, protože já teďka kvůli tobě brečím jako štěstím, jo, takže teď tady má brečím jak malá holka, ty vole. Tohle mi ještě nikdy v životě nikdo tolik takových drahých dárků neposlal. Ty si to schovej, ty peníze pro svoji dceru, pro svoji rodinu prostě. Máš úžasnou dceru. Hej, krásná holčička, Dave. Mám vás všechny strašně moc ráda a fakt se na nový rok zpamatujte a nechte mě konečně v klidu žít a nechte mě bej. Uvědomte si, že v pronájmu nemůžete dělat to, co jste dělali do teďka. V pronájmu nesmíte, ten byt nebude můj, tak si to uvědomte. A koukejte se chovat. Mám vás ráda. A hlavně nebojte se, k Davidovi se budu chovat, jak mám. To vám slibuju na nový rok. Změním se, já to dokážu, věřte mi. Trošku mi věřte. Za tu bipolární poruchu nemůžu, za ty změny nálad.